trenáši, dostal si teďka takovýhle parádní kolo na svoji dobrodružnou cestu po Africe, co to pro tebe znamená? No, pro mě to znamená hodně, že jo, je to můj nejdůležitější dopravní prostředek, vlastně jediný prostředek, který mě snad dopraví letos do toho Cape Townu vysněnýho, snad se to letos povede, no. Co od toho kola očekáváš, nebo vlastně jaký musí mít vlastnosti? Jeho vlastnosti jsou jednoduchý, prostě co nejdýl vydržet na cestě klidně bez defektu, tím líp pro mě, že jo, a budu rád, že mě doprovede až do mojí cílové stanice. Ono se to bude, to kolo ještě upravovat, co všechno se na ně musí změnit? Hlavně brzdy, to byla vlastně má žádost, aby byly co nejjednodušší, proto jsme volili kotoučový mechanický brzdy. Tady jsou vlastně hydraulický, který bych si třeba na Sahaře konkrétně těžko opravoval. Co blatníky, nosiče a já nevím, co všechno ostatního světla? Nosiče mám doma připravený už a blatníky asi vůbec nebudu potřebovat. světlo samozřejmě dostanu taky od Apache a vlastně mě vybaví veškerýma prostředkama, co má. A ty už v Africe byl, jak složitý tam je jakoby nějaký servis na tom kole udělat? Budeš si muset dělat všechno sám nebo můžeš počítat s nějakou podporou někde? Většinou to bude jenom na mě, jo, ale určitě asi nebude problém. Lidi jsou tam ochotní, takže když budu potřebovat odvést třeba do nějakého hlavního města nebo do většího města, kde určitě nějaký servisy fungují, tak by to neměl být problém. Dostaneš se do cíle? Už jsi to jednou zkoušel? Jak to vidíš ty šance? Už se chci dostat do cíle, takhle. Nemůžu říct na 100%, vždycky ta cesta obnáší určitý překážky, ale tentokrát si věřím, že to snad vyjde. Co bude nejobtížnější na té cestě? Nejobtížnější zřejmě ta samota, no. Ta samota prostě hraje obrovskou roli na takhle dlouhé cestě, ale říkám, na cestě potkám mám spoustu dobrodruhů, takže vždycky nebude snad problém s tímhle. Kolik plánuješ ujet denně? Loni mi vycházelo vždycky od 80 do 120 km, takže v tomhle rozmezí bych se chtěl držet i letos. Máš natrénováno? Abych pravdu řekl, tak moc ne. Chci to dohnat přes léto, což by mi tohleto kolo mělo dopřát.